Attack next. So get out all the ones. Bacha na ty tři, jo, začínal jak plouč někde. No, zase zlatý akáčko tam bylo. A tady mám jedny shieldy, what the fuck. Map. Dávejte bacha. V kostele fialový AKčko, bedně. Máme to třetí, jo? Kolik, no? Já foko, foko. To tu byly šildy, no? Přede mnou. Čikom, jo. To je to odevřený, někdo to tu zná. To je modrý, to mega, ne, jestli chceš. Ještě mrknu do lekárny. Aspoň injekce. Netopejře? Jo, za náma se chytil do netopejře. No a půjde spodem, jo. Je oživil, jo? Je tam, oživil. Pozev. Gáš? Mhm. Tu shieldy, jestli máš.
ty zbýval? No, to čau. Do blikání. Jo, to už, aha. Už nebliku. Byl nějaký krátký, ne? Minuto. Musel nám připravit civil prostě. Pozdravu mě. Sedm lidí, to je hodně ještě na takovou dobu. Je no. Kostela za kontejnerem. Jo, ty máš, ale jdou, jdou, jdou. Nedodělali, vole. Na lidi už. Go to fight the Benga, jo, na městě. Ani čudlí kole maso samé. Čtyři. Šildy. Ale, svítivec.
Alter, ran hier, oder? Zahráte ešte. To 70 minút. Ale civil je, takže svítí. To jsme docela zvládli, vole, 4 proti. Že nemám shieldy, vole. Taky, a na dálku, ne? A jsou na ty vysoké střeše. Pravá. Mě došly náboje, nemáš nějaký AK-čkovi? Zbývají ho všechny. No. Pik, jeden. Já jsem jeden zásobník, tak já budu pak fightit tu zinu.
Jeden byl ještě před ním, jo? Tamhle někde. Aha, to byl poslední, jo. Tak, to je, proč jsem si myslel, že ještě jeden. Byly čtyři tam psaný, že? Tak on byl možná noklej v zóně. No, možná ne. Kurva, 1940.